V této videopřednášce se budeme věnovat didaktickým zásadám vzdělávání k udržitelnosti. Cílem této přednášky je seznámit lektory a učitele, kteří se chtějí věnovat udržitelnosti a výchově a vzdělávání k udržitelnosti s didaktickými zásadami a ukázat na možnosti využití didaktických zásad při tvorbě a kontrole programů s environmentální tématikou nebo programů výchovy k udržitelnosti nebo klimatické výchovy. Znalost a dodržování didaktických zásad minimalizuje rizika, která u podobně komplexních témat hrozí ještě více než u témat běžných. Když své studentky a studenty seznamuji s teorií didaktických zásad, využívám příkladu učitelská rodina, matka učitelka, dcera učitelka. Matka učitelka říká své dceři, která začíná jako učitelka pracovat: žehnám ti k tomu krásnému povolání, jdi a uč správně. Co ale to správně znamená? Správně to je jenom jedno slovo, pod kterým si různí lidé můžou představovat poněkud různé věci, i když samozřejmě se všichni snaží učit správně, nemusí se to všem dařit. Zamyslete se, co to znamená správně učit. Co můžete říci o někom, kdo vás učil správně? Jaký byl nebo jaká byla? Nebo naopak, co můžete říci o někom, kdo vás učil nesprávně? Jaký byl nebo jaká byla? Co jste jí zazlívali nebo jemu? Můžeme taky společně přemýšlet, na co při vzdělávání k udržitelnosti učitelé nebo lektoři nejčastěji zapomínají. Jaký je největší problém ve programu vzdělávání k udržitelnosti, jaká z toho plynou rizika. No a jak to udělat tak, abychom na nic důležitého nezapomněli a naše programy byly co nejefektivnější? Když jsem se zeptala svých studentů a studentek, co dělali učitelé, kteří je učili správně, kteří jsou jim vzorem, tak odpovídali většinou takto. Byla spravedlivá, měla v tom systém, vyprávěla vtipy, chodila s námi na exkurze, nosila do hodin zajímavé pomůcky. Na začátku každé hodiny udělala rozcvičku. Nebála se přiznat, že něco neví a dala mi možnost opravit si známku. Když jsem se zeptala svých studentů, jak nebo co charakterizovalo učitele, na kterého nemají hezké vzpomínky, o kterém si nyní myslí, že neučil správně, odpovídali takto. Byla s ní nuda, chodila pozdě, dávala moc domácích úkolů, které ani nekontrolovala. Myslela si, že všechno ví, nenechala nás o ničem rozhodovat, zapomínala, co učila minulou hodinu, nadržovala holkám nebo nadržovala klukům, byla s ní nuda, nikomu nedala možnost opravit si známku. Vidíme, že to z těch výroků mých studentů už vyplývají určité charakteristiky, ale jsou to pořád jenom takové střípky. Společně s kolegy jsme se zamysleli nad těmi jednotlivými dílčími střípky a charakteristikami a formulovali jsme didaktické zásady přírodovědného vzdělávání. Tahle ta metodická kniha pomáhá zodpovědět na otázku, co znamená to správně. Co znamená učit správně? Poskytuje oporu učiteli nebo lektorovi všech přírodovědných předmětů a také umožňuje přípravu
vylepšit přípravu na vyučovací hodinu nebo lekci. Knížka vyšla v roce 2022 a v tom samém roce získala cenu rektora Univerzity Jana Evangelisty Purkyně kniha roku 2022. Na jejím vydání se podílel široký autorský kolektiv za různé přírodovědné obory, se kterým se tady můžete seznámit. A ta šíře autorského kolektivu zaručuje nějaký konsenzus. To není vždycky jednoduché, aby se tolik lidí shodlo na určitých věcech. Vždycky tomu musí předcházet docela široká diskuze. A potom ty vlastně věci, na kterých se shodne ten širší autorský kolektiv, mají takovou větší váhu, což právě tahle ta knížka vlastně tímhle s tím procesem prošla a věřím tomu, že větší váhu má. Při tvorbě didaktických zásad navržených v této knize jsme vycházeli z literární rešerše z různých autorů, kteří se didaktickým zásadám věnovali. Celkem to bylo téměř 200 různých zdrojů a také jsme vycházeli právě z té diskuze, která probíhala vlastně mezi tedy 16 didaktiky 7 přírodovědných oborů. A závěrem je, že takový ten jeden velký koláč, uč správně, učím správně, kvalitní výuka, můžeme tomu říkat různými způsoby, prostě dělám svoje povolání dobře, se rozpadl na takové dílčí střípky, které jsme znázornili jako puzzle pro lepší takovou představivost a orientaci, které potom následně jsou v té knize charakterizovány a se kterými potom lektoři nebo učitelé pracují. No a v této přednášce si právě všechny tyhle ty jednotlivé puzzle dílky představíme v kontextu toho vzdělávání k udržitelnosti. Ještě je potřeba říci, že vlastně bylo pro mě docela obtížné vybrat, kterým začít a kterým skončit, protože každý z těch dílků má svůj význam. Někteří lektoři spíše zapomínají na jeden, jiní lektoři spíše zapomínají na jiný, ale teprve vlastně, když všechny ty dílky té skládačky jsou pohromadě, všechny ty didaktické zásady jsou dodrženy, tak je to učení kvalitní. V této přednášce jsem tedy začala didaktickou zásadou systematičnosti, která říká systém, ne chaos. Vzdělávání vlastně, nebo člověk se učí dvěma takovými jako základními způsoby, induktivně a deduktivně. To induktivné mní ten induktivní vzdělávání je neřízené. Vlastně člověk se učí pořád. Nejenom ve škole, nejenom v nějakém ekocentru, ale pořád. Vlastně pořád v bdělé době, možná i pořád ve spánku. A ty informace k němu přichází nahodile. A on si je skládá, konstruuje do nějakého uceleného způsobu pohledu na svět. Může do toho vstupovat televize, může do toho vstoupit nějaké pozorování, které proběhne třeba v lese nebo kdekoliv na autobusové zastávce, když čeká. Mohou do toho vstupovat rozhovory neplánované se spolužáky, s lektory. A druhý ten přístup je deduktivní, systematický. Do něj vstupují vlastně takové ty strukturované, na sebe návazující sdělení, které obvykle získává žák ve škole od učitele nebo respektive od učitelů, kdy poznatky jsou předávány v nějakém na sebe navazujícím logickém rámci a dávají systém. Ten systém samozřejmě musí být přiměřený. Za nás, u nás, za Rakouska, Uherska, vlastně každý den, každou hodinu měli učitelé přesně předepsáno, na jaké téma budou hovořit a nemohli vlastně z toho vůbec odbočit. Školní inspekce věděla, který den, co bude v té které škole učitel přednášet.
To učitele samozřejmě svazovalo, znemožňovalo jim to navázat na nějaké mimořádné události, které se odehrály v obci nebo které viděli třeba z okna školy. Velmi mě překvapilo, když jsem v diskuzi s kolegyní z Ghany zjistila, že tento systém ještě stále v 21. století v některých státech, právě třeba v Ghaně, je a učitelé nemají žádnou možnost improvizace nebo navázání. Řekla bych, že ten systém takhle pevně daný je svazující a ochuzuje žáky i učitele. Ovšem potom na druhé straně může být ten druhý, ne vždycky dobrý opak, kdy vlastně systém je nahrazen nějakým takovým chaosem, takovou nahodilostí, to, že si každý dělá, co chce a vlastně chybí naprostá návaznost. A to samozřejmě žáci pociťují nelibě a třeba to i kritizují. Co by tedy takový lektor nebo každý učitel měl znát, je rámcový vzdělávací program a legislativa a seznámit se s tím, jak to téma, které přednáší, vlastně je propsáno do toho rámcového vzdělávacího programu od toho nejnižšího věku, tedy od předškolního vzdělávání až po to vzdělávání středoškolské a vlastně s tou svojí lekcí se do toho programu začlenit. Je úplně zbytečné předčasně v předškolním vzdělávání otevírat témata, která přicházejí později a naopak je jako zbytečné nebo chybné zůstat na úrovni jednoduché, která vlastně už proběhla třeba na prvním stupni, pokud hovoříme s žáky středních škol. Takovým příkladem, který by mohl být odstrašující, je příklad realizace tématu odpady. Téma odpady je zařazené od předškolní vzdělávání na prvním stupni, na druhém stupni i ve většině vzdělávacích programů pro střední školy a gymnázia. A obávám se, že učitelé a ani lektoři vlastně si neuvědomují to, že téma už tady běží, nějak probíhalo a že vlastně s tou návazností nepracují a proto kolikrát se žáci setkávají se stejnou problematikou ve stejné míře opakovaně, což je samozřejmě nudí a demotivuje a zbytečně odrazuje od toho správného chování, to znamená předcházení vzniku odpadů, třídění odpadu a podobně. Prostě to nebaví, jsou z toho znuseni. Takže zásada systematičnosti shrnuji říká, abychom v řízeném učení žákům představili nějaký systém, předávali jim informace tak, aby si je jako mohli do toho systému zařazovat, abychom pracovali s kurikulárními dokumenty. Další didaktická zásada je didaktická zásada posloupnosti. Tato didaktická zásada říká, že učení probíhá nejúspěšněji, pokud se postupuje po malých krocích. Dochází k takzvanému rozfázovanému učení nebo k rozfázování učiva. Tím, že je učivo rozfázované, se zvyšuje pravděpodobnost, že žáci budou při plnění úkolu úspěšní a ten zažitý úspěch jim přinese radost a ta radost podpoří jejich chuť se dále vzdělávat. Tato didaktická zásada v podstatě vychází z jednoho ze čtyř principů Skinnerovy metody programovaného učení a i když dneska máme některé kritiky behaviorismu a této metody, tak vlastně tato skutečnost, že děti jsou pozbuzováni vlastním úspěchem, pochopitelně stále platí. A v dnešní době mnoho pedagogů se obrací k behaviorismu a vlastně známe tady neobehaviorismus a ABA metodu učení, která vlastně s tímto pracuje. Takový příklad, který můžu udat, je, když jsem byla na prvním stupni základní školy,
Tak mě při hodině učitelka řekla, že na Zemi je 2,5 miliardy lidí. Ten příklad jsem vybrala i proto, že za jeden lidský život se vlastně to teda z několika násobilo, ten počet obyvatel na Zemi. Přesně si pamatuju, že jsem vůbec nevěděla, co to znamená, tam 100 miliarda, že jsem si neuměla tohleto velké číslo představit. Naším úkolem bylo si namalovat jako planetu Zemi a do toho napsat 2,5 MLD. A já jsem to teda jako udělala, ale vůbec nevím, neměla jsem vůbec jako jasno, co to je MLD a bylo to pro mě naprosto nic neříkající číslo a nic neříkající úkol, který mě v podstatě traumatizoval, protože ještě se mi nepodařilo to nakreslit tak, jak si učitelka představovala. Nebo další příklad, který jsem si vybrala a moc se mi líbil a taky chci, aby tady zazněl. Michal Broža ve své přednášce v cyklu Zdravý, bezpečný a spravedlivý svět pro všechny použil citát z Ibsena. Cituji. Společnost je jako loď, všichni musí být připraveni postavit se ke kormidlu. Je krásný citát a je krásně použit v daném kontextu v přednášce pro vysokoškoláky, ale umím si představit, že tento citát českým dětem třeba na prvním stupni vlastně neřekne to, co říká lidem starším a se zkušeností z řízení motorového člunu nebo z jachtingu, kde prostě s tím kormidlem pracují. Prostě tohleto podobenství pro nás, Čechy, kteří většinou nemáme s kormidlováním lodí příliš velké zkušenosti, není takovou oporou jako pro jiné a vlastně nenaplňuje se ta didaktická zásada posloupnosti, pokud ten citát bychom používali pro malé děti, které tu zkušenost nemají. Takže didaktická zásada posloupnosti říká, že bychom měli rozfázovat to učivo do takových malých kroků a hodně dobře si promyslet, čím začneme, čím budeme pokračovat a hodně dobře si promyslet, pokud navazujeme a používáme nějaké takové opory jako pohádky, podobenství, aby je ti naši posluchači znali, aby s nimi byli ztotožní. Další didaktickou zásadou, kterou bych ráda představila, je didaktická zásada vědeckosti. Didaktická zásada vědeckosti je mi velmi blízká, protože jsem studovala přírodovědeckou fakultu a v podstatě jsem ztotožněna s vědeckými přístupy. Ale zároveň si dobře uvědomuji, že mnoho lidí okolo mě nemá takovou zkušenost a například mnoho učitelek v mateřské školce říká, že právě dodržení didaktické zásady vědeckosti je pro ně to nejobtížnější. Při jakémkoliv vzdělávání a samozřejmě při vzdělávání o klimatu nebo o udržitelném vzdělávání potřeba rozvíjet vědecké myšlení, jazyk a postupy. Je potřeba, abychom neučili jenom prázdně papouškovat výsledky výzkumů, ale abychom učili naše žáky hledět trošku za to sdělení, ptát se třeba hlouběji, ptát se na ten proces. Velmi ráda mám židovskou anekdotu o třech komínicích. Přijde goj za rabínem a říká, rabíne, jak to, že vy židé jste takový chytří? A rabín říká, my se učíme otázkami. Nemohl bych taky nějakou otázku dostat? Ale ano, dám ti otázku. Poslechni, vylezou dva komíníci z komína, jeden bude čistý a druhý špinavý, který se bude umýt. Goj říká, to je snadné, půjde se umýt ten špinavý. Rabín řekne, ne, půjde se umýt ten čistý, protože čistý se podívá na špinavého a řekne si,
Vylezli jsme z jednoho komína, on vylezl z špinavý. Musím být také špinavý, tak se jde umýt. Kdežto ten špinavý se podívá na čistého a řekne si, vylezli jsme z jednoho komína, on je čistý, já musím být také čistý, takže se nemusím mýt. Přijď zase zítra. Další den přijde goj za rabínem, aby se učil. Rabín mu dá otázku, vylezou dva komíníci z komína, který se půjde umýt. A goj říká, to je snadné, půjde se umýt ten čistý. To už jsme si říkali včera. Rabin říká, ne, půjdou se umýt oba. Ten čistý se podívá na špinavého. Řekne, vylezli jsme z jednoho komína, on je špinavý a budu také špinavý. A ten špinavý se podívá sám na sebe a řekne si, vylezli jsme z jednoho komína, on je a já jsem špinavý. Tak se půjde umýt. Přijď zase zítra. Další den přijde goj za rabínem a rabín mu dá zase stejnou otázku. Vylezou dva komíníci z komína, jeden čistý, druhý špinavý, který se půjde umýt. A goj říká, to je jednoduché, půjdou se umýt oba, vždyť jsme si to říkali včera. A rabín říká, ne, ne, nepůjde se umýt žádný. Čistý se podívá sám na sebe a řekne si, jsem čistý, proč bych se myl. Když to špinavý se podívá na čistého, řekne si, on je čistý, vylezli jsme z jednoho komína, já budu také čistý. Přijď zase zítra. Další den přijde goj za rabínem a rabín mu dá otázku. Vylezou dva komíníci z komína, jeden bude čistý, druhý špinavý. A ten goj se rozlobí a říká, chodím za tebou už tolik dnů. Pořád mi dáváš stejnou otázku a pořád se ta odpověď mění, ale co to po mně vlastně chceš? A rabín říká, já ti to předvedu. Zavolá si pětiletého chlapce, co si hraje na ulici a řekne mu, pojď, dám ti otázku. Vylezou dva komíníci z komína, jeden bude čistý a druhý špinavý, který se půjde umýt. A ten chlapec říká, co to je za hloupou otázku? Jak by mohli z komína vylézt jeden čistý a druhý špinavý? To je vlastně to, co potřebujeme učit naše děti. Ne papouškovat odpovědi nebo dokonce správné odpovědi na nějaké otázky, ale učit je přemýšlet, hluboce přemýšlet a dokonce být třeba schopni zpochybnit nějakou starší autoritu. A to všechno proto, že ty správné odpovědi jsou různé na různých místech země. To, co je správné šetrné chování v České republice, vůbec nemusí být správné šetrné chování třeba v Ghaně, nebo v Izraeli, nebo Austrálii. Já jsem se o tom hodně přesvědčila, když jsem navštívila ekocentrum Haceva v Izraeli v poušti. První den jsem byla velmi popuzená, že jsme tam dostali nádobí na jedno použití, když jsme večeřeli. U oběda zase nádobí na jedno použití. Já už jsem si říkala, no česká ekocentra jsou lepší, tohle by se nám nestalo. A potom za nějakou dobu mi došlo, že jsme na poušti, kde hospodaření s vodou a šetření vodou je prostě mnohem, mnohem důležitější než používání nádobí, na které jde umýt. To znamená, v České republice v ekocentrech šetrnější používat nádobí, které lze umýt, ale na poušti ekocentru Haceva, ne. Oni to nádobí na jedno použití měli z recyklovaného plastu a očividně prostě potřebovali mnohem více šetřit vodou. A to mě naučilo takové pokoře. Uvědomila jsem si, že jsem tak jako snadno je odsoudila na začátku, ale vlastně úplně špatně, úplně hloupě. To samé se může dít v časovém kontextu. To, co je dneska třeba nejlepší řešení, nemuselo být nejlepším řešením včera. A takže když my třeba jsme se před 20 lety učili nějakému chování, aby jsme se chovali šetrně, nemusí to dneska být to nejlepší. A může dokonce třeba nastat nějaký konflikt mezi generacemi, pokud ta starší generace není na to připravená a není ochotná se pořád učit a pořád upravovat nějaké svoje představy o tom, co je nebo není šetrné chování.
Důležité také je si uvědomit a ptát se, jak byla daná data získána. Nejenom si říct, že došlo třeba k nějakému měření a říct si ten výsledek, ale také vědět, jakými přístroji a třeba jak dlouho ta měření probíhají, jestli nedošlo ke změně metodologie měření, třeba v souvislosti s nějakým třeba s vypuštěním družic, které prostě posílají GPS souřadnice a podobně. A tohle všechno ví vědět. A potom také hodně záleží na interpretaci dat. Pokud se v nějaké přednášce, nebudu jmenovat, mluvčího řekne, že 1% zemského povrchu je dnes kvůli příliš vysoké teplotě neobyvatelné a v roce 2017 to bude až 1/5 povrchu země, tak už tady máme takový jako trošku problém, že se jeden údaj řekne v procentech a druhý údaj ve zlomcích. Jsou všichni naši posluchači tak bystří, aby jako rychle věděli, že to je vlastně teda 20% a 1%. A samozřejmě hlavně, jak se na tenhle údaj přišel. A samozřejmě učitel a lektor by měl být připraven dávat odpovědi taky na to třeba, OK, tak 1% je neobyvatelné kvůli vysoké teplotě, ale pokud se, kolik asi procent je neobyvatelných kvůli nízké teplotě? A nemůže to být tak, že když se oteplí, že bude obyvatelných více procent kvůli, protože tam, kde teď nemůžou lidé žít kvůli nízké teplotě, tak se to vyrovná. To jsou všechno otázky, které chytré děti, chytrý žáci položí. A učitel musí být připraven na ně solidně a s vědeckým přístupem odpovídá. Pokud to tak neudělá, tak hrozí vytváření miskonceptu, to znamená, že si to dítě vytvoří špatný názor a je známo, že pokud už někdo prostě má špatnou představu o tom, jak svět funguje, že je velmi obtížné ji měnit. Že to je opravdu obtížné, že se to dítě toho miskonceptu drží jako zuby nehty velmi pevně. Ještě je šance u lidí, kteří třeba tu problematiku studují. Pokud se dovíme něco, nějaký miskoncept o prostě oteplování planety a potom studujeme klimatologii, tak tam nám na té vysoké škole nás třeba jako opraví. Bude nám to nepříjemné, bude nás to bolet, ale získáme představu, jak je to správně. Ale pokud na základní škole získají žáci špatné informace o klimatu, oteplování, udržitelnosti a pak budou třeba studovat DAMU, FAMU, nějaký umělecký obor, no prostě sociální práci a už se vlastně tak už nedostanou příležitost se si jako svůj miskoncept opravit a velmi pravděpodobně si ho odnesou až do dospělého života a budou ho předávat třeba svým vlastním dětem nebo i dalším lidem. Takže didaktická zásada vědeckosti učí vědecké metody, přístupy a rozvíjí vědecký jazyk a vědecké myšlení. Další didaktickou zásadou, kterou je potřeba zmínit, je didaktická zásada přiměřenosti, která učí, že méně je někdy více. Takže cíl, proces, prostředky i rozsah vzdělávání musí být přiměřený vývoji dětí nebo žáků a také jejich individuálním schopnostem. Pokud otevřeme nějaké téma s žáky předčasně, kteří na ně ještě nejsou připraveni, tak je to může přetížit, může jim to způsobit různé následky, často emocionálně, jako je nespokojenost, demotivace, neuróza nebo psychosomatická nemoc dokonce. A také to může poškodit potom vzdělávání pozdější ve věku, když oni jsou vlastně připraveni na takové složitější téma. S didaktickou zásadou přiměřenosti mají potíže
spíše studenti třeba přírodovědeckých fakult, odborných fakult, kteří třeba potom se chtějí věnovat předškolním dětem, než učitelky mateřských škol. Většina studentek učitelství pro mateřské školy s didaktickou zásadou přiměřenosti žádné potíže nemá a dobře si specifika předškolních dětí uvědomuje. I když se mi podařilo najít způsob, kterým ještě jim tu problematiku více přiblížit. A to je to, že jsem je nechala realizovat Piagetovy experimenty v praxi. Piagetovy experimenty jsou ohromně zajímavé. Je to vlastně pět úkolů, který Piaget popsal, které se dělají u stolu s dětmi předškolními nebo potom školními. A Piaget upozornil, že do věku asi 6 nebo 7 let ty děti odpovídají úplně jinak a úplně specificky. Můžete se na Piagetovy experimenty podívat, jsou videa na internetu dostupná. O Piagetových experimentech se učitelé a hlavně učitelky mateřských škol učí na vysokých školách i třeba na středních pedagogických, pokud je navštěvují. Ale jejich oči, když si ten Piagetův experiment jako jednu z mých seminárních prací zkusili s dětmi, pak o tom svém zážitku vyprávěli ostatní na mém semináři. To nejde prostě popsat. Oni byli z toho úplně v šoku, úplně překvapené. Kolikrát říkali, já jsem si schválně vybrala takového chytrého kluka a myslela jsem si, že se nenechá nachytat. A on se stejně nachytat nechal. A popisovali vlastně svůj vlastní přerod toho svého chápání předškolního dítěte v závislosti po té zkušenosti. Ne všechny děti odpovídají tak, jak Piaget předpověděl, ale většina ano. Asi 90% předškolních dětí odpovídá tak, jak Piaget odpověděl. A dokonce někteří žáci prvního stupně stále třeba dva z těch experimentů odpovídají jako žáci té nižší úrovně, to znamená žáci předškolního věku. A samozřejmě to potom způsobuje jejich problémy se školou a s nějakými úkoly, která na ně škola klade. Pokud si uvědomíme, že vývoj ovlivňuje kognitivní schopnosti a vnímání světa, času, množství, prostoru předškolních dětí, tak jak to ten Piaget popsal, tak je zcela jasné, že některá témata pro předškolní děti vlastně nejsou vhodná, protože oni jim neporozumí, nemůžou, jejich mozek na to není připravený. A vlastně z těch témat, která jsou prostě důležitá a významná, se stane vlastně taková jako ideologizace, protože my je naučíme, jak to je, ale to předškolní dítě není schopné tak jako dospělý nebo jako třeba středoškolák o tom tématu přemýšlet do hloubky. A to je potřeba si uvědomovat. A já říkám, není třeba všechna témata realizovat v mateřské škole. Musíme brát to vzdělávání v té šíři. Máme tady předškolní vzdělávání, první stupeň, druhý stupeň. A většina českých dětí jde ještě na střední školu. Ale kdyby prostě to končilo 9. třídou, povinnou školní docházkou, tak vlastně máme spoustu let, ve kterých můžeme ty jednotlivé vlastně úkoly a jednotlivé a témata vzdělávání udržitelnosti vlastně rozfázovat. A krok za krokem postupovat tak, aby ti, co opouští 9. třídu, prostě všechno, co chceme, aby věděli, tak aby věděli. Ale není potřeba všechno dávat do programu s předškolními dětmi. Spíš prostě ty předškolní děti připravit tak, aby si vybudovali environmentální senzitivitu, lásku k přírodě, protože když mám něco rád, tak potom jsem ochoten to chránit a třeba se i omezit a tak dále.
Další didaktickou zásadou je didaktická zásada výchovného a dílčího vzdělávacího působení. Tahle ta didaktická zásada říká, že vlastně cesta je cíl, že to, že se malé děti třeba učí něco velmi jednoduchého, je v pořádku. To, že si objevují něco už objeveného, je v pořádku. Že tím nemáme pohrdat, ale že jim máme být oporou a i ty malé objevy oceňovat a děti a žáky povzbuzovat, aby je dělali. Tuhle tu didaktickou zásadu formuloval už švýcarský pedagog, filozof a reformátor Johann Heinrich Pestalucci v 19. nebo na konci 18. a na začátku 19. století. Kromě toho cíle, ke kterému směřujeme, jsou vlastně na té cestě vzdělávání i takové jako menší cíle, které jsou také velmi důležité a které nelze opomíjet. Takže pokud vlastně někdo třeba chce učit žáky matematice a třeba je tam jasný nějaký talent a nadání a jasné, že to bude nějaký malý Einstein, tak prostě není vhodné opomíjet recitování básniček, pohybovou výchovu, hudební výchovu. Není vhodné místo kreslení s takovým dítětem a místo malování, místo nějaké ruční tvorby s ním jenom a jenom počítat. A samozřejmě důležité jsou třeba komunikační schopnosti, aby se lidé uměli spolu dorozumět, aby pochopili taky, že každý člověk je jiný a každý člověk třeba jinak přistupuje k řešení problémů a měli osvojené různé strategie chování, které jim pomohou o třeba těch dobrých věcech přesvědčit souseda, který se chová nevhodně, například stříká Roundup na živý plot a podobně. Další didaktická zásada, se kterou bych vás ráda seznámila, je didaktická zásada srozumitelnost. Je to nějaké jakési umění převyprávění obsahu. Také je důležité se vyhýbat zavedeným miskonceptům. To by samozřejmě bylo v rozporu i s didaktickou zásadou vědeckosti. Ale jak to tedy udělat, když chceme hodně složité téma, jako je vzdělávání k udržitelnosti, to je hodně komplexní a složité téma, přiblížit třeba žákům základní školy tak, aby nedošlo k vytvoření miskonceptů. Takovým tím kouzelným slovem, co vlastně učitelé a studenti učitelství znají, je didaktická transformace obsahu. To je jakési převyprávění nebo přeložení toho vědeckého odborného jazyka tak, aby mu posluchači rozuměli. Ti posluchači jsou různého věku a třeba i různé individuální mentální úrovně nebo různých individuálně dosažených znalostí a učitel je tím překladatelem, tím, kdo provádí transformaci toho vědeckého jazyka do jazyka pro ty děti srozumitelného a zároveň tak, aby nedošlo ke ztrátě té informace jenom k jejímu zjednodušení. To je jako velmi obtížná dovednost, bez které by vlastně nebylo možné děti učit. Tuto dovednost podporuje znalost vývojových teorií, ať už je to vývojová teorie Piageta nebo Vygotského nebo některé další, a také znalost individuálních specifik dětí, především tedy teorii inteligence, ať už je to teorie globální inteligence nebo teorie rozmanitých inteligencí, která zmiňuje jako jediná z těch velkých teorií také přírodovědnou inteligenci, anebo třeba teorie fluidní inteligence Rubena Fersteina, která to vlastně nahlíží zase z úplně jiného úhlu pohledu. Bez znalostí tedy těch vývojových teorií a teorií inteligence
a možná i těch pedagogických teorií není možné tu didaktickou transformaci obsahu provádět správně, nebo je to velmi obtížné provádět správně, a tak každému, kdo chce pracovat s žáky a dětmi, doporučuji, aby se s těmi teoriemi alespoň kostce seznámil a zamyslel se nad nimi. Možná je dobré si ještě říci, jaká je rozdíl mezi didaktickou zásadou přiměřenosti a srozumitelnosti. Oni obě vlastně hovoří o něčem velmi podobném, ale každá trošku z jiného úhlu pohledu. Zásada přiměřenosti zohledňuje poznatky vývojových teorií a pedagog se vlastně ptá, zvládne dítě tu aktivitu, kterou jsem si naplánoval? Dokáže dítě manipulovat s nástroji, které jsem připravil? Kolik informací je schopen žák toho a toho věku pojmout? Takže vlastně jedná se jakoby o didaktickou zásadu, která řeší dovednosti a kompetence a vývojové stádium dítěte nebo dětí. Didaktická zásada srozumitelnosti vlastně vychází z toho, jaký je učitel nebo lektor, jak dokáže didakticky transformovat obsah. Takže vlastně se ptáme, umí pedagog převyprávět, transformovat daný obsah tak, aby mu děti nebo žáci rozuměli. Takže se vlastně jedná o nějakou kompetenci a dovednost na straně pedagoga. Obě ty didaktické zásady spolu úzce souvisí, ale rozhodli jsme se je v té naší knížce oddělit, protože vychází vlastně z různých úhlů pohledu, takže každá má svůj vlastní puzzlík. Další didaktickou zásadu je didaktická zásada správná komunikace. Podle Václavíkova axiomu nelze nekomunikovat. Václavík říká, že lidé komunikují pořád, dokonce i když mlčí, dokonce i když se postaví zády, tak komunikují. Učitel je dětem vzorem. Učitel je dětem vzorem jazykovým, ale také vzorem chování, behaviorální. Žáci ho napodobují, nebo možná ti starší se vůči němu nějakým způsobem vymezují. Ale rozhodně učitele jeho komunikaci a chování nebo komunikaci řeči těla bedlivě sledují. Učitel by pochopitelně měl tedy sám na sobě pracovat tak, aby se zlepšoval jak ve verbální komunikaci, tak v komunikaci řeči těla. Učitel, který pracuje s jednou skupinou dlouhodobě, tak jako se to stává učitelům ve třídě, tak by měl uvědoměle a promyšleně rozvíjet slovní zásobu dětí, pracovat s pojmoslovím, sledovat slova, klíčová slova, pojmy, které už ty děti znají pasivně nebo dokonce aktivně, a zároveň rozvíjet i jazykový konstrukt, to znamená syntax, to znamená něco jako odborný vědecký nebo dokonce přírodovědecký jazyk. Další didaktickou zásadou je didaktická zásada názornosti. Didaktická zásada názornosti, známa již od Jana Amose Komenského, upozorňuje na potřebu poznávat svět nejenom přes uši, nejenom přes zrak, ale všemi smysly a také kontaktem s reálnými objekty. Je docela jako zajímavé se podívat, že vlastně tady máme dva takové hlavní proudy. Ten jeden proud je takový židovsko-křesťanský, který říká slyš a vychází vlastně ze slov a mluvených slov. A takový ten proud z té arabské vědy, který říká hleď a vychází z toho, co je vizuální. A syntéza nebo proud, který vlastně tyhle ty dva přístupy slyš a viď integruje, je vlastně ten evropský, kde vlastně ta vzdělanost se díky té integraci měla velkou možnost rozvíjet.
Nicméně i ty ostatní smysly jsou důležité a není dobré je opomíjet a měli bychom se na to zaměřit. Didaktická zásada názornosti upozorňuje na potřebu propojovat utvářené pojmy s reálnými objekty prostřednictvím kontaktu s nimi nebo vhodné manipulace s nimi nebo prostřednictvím modelů vizuálí, které je reprezentují. To nahrazení přírodních objektů nebo jevů nějakými vizuáliemi, jako jsou projekty, modely, schémata, nikdy nebude plnohodnotné, ale může samozřejmě dobře posloužit. Tady s tím tématem také souvisí teorie učebny. Prázdná učebna je učebna, kde vlastně je co nejméně vjemu, které by rušily žáka od plnění daného úkolu. To znamená, žák by se tam v takové prázdné učebně jinak nudil, pokud by neměl úkol od učitele, který by plnil. A potom je pestrá učebna, což je učebna, ve které ten žák má možnost výběru, co bude dělat, jestli bude plnit úkol od učitele, nebo jestli se bude dívat na třeba pískomila v kleci, který tam je, nebo jestli si půjčí nějakou deskovou hru, kterou bude hrát, nebo cokoliv jiného. A vlastně prázdné a v pestré učebně ta práce jak učitele, tak žáka vypadá úplně jinak. Samozřejmě pro učení přírodním vědám a pro lekce o klimatu nebo výchově k udržitelnosti pracujeme častěji s pestrou učebnou, se všemi těmi klady a i riziky, které to přináší. Další didaktickou zásadou je didaktická zásada využívání prostředí. To tak navazuje na tu teorii prázdné a pestré učebny. A je vlastně důležité si uvědomit, že to prostředí je prostě jedním z důležitých informačních zdrojů. Dokonce hovoříme o teorii, že prostředí je třetím učitelem, nebo hovoříme o informálním vzdělávání, kdy to vzdělávání přichází jak od učitelů, od rodičů, tak tedy z toho prostředí. Didaktická zásada těsného propojení se životem říká, že nemáme oddělovat školu od života. Tady je důležité si uvědomit, že když škola byla založena za Marie Terezie, tak vlastně ta školní docházka byla velmi krátká, byly to 3 roky, pak se to prodlužovalo, ale vlastně děti většinu svého času trávily mimo školu a znali ten běžný život, znali, jak se vypěstuje obilí, zelenina, jak se krmí a chová dobytek, drůbež, králíci, jak se vaří. Dneska ve škole naši žáci tráví velké množství času, mnohem větší než dřív, a mnoho těch obyčejných dovedností vlastně v domácnostech nevidí. A ta jejich znalost se ztrácí. A je to vlastně chyba a škola na to, nebo učitelé a učitelky na to reagují tak, že ty dané aktivity vlastně začaly zařazovat do vyučování. Takže se třeba ve škole dělá mýdlo, nebo se kropí prádlo, nebo se pěstuje zelenina, nebo se dokonce třeba vaří nebo peče. Tím přístupem, který vlastně je velmi zajímavý a v České republice už je poměrně známý, je vzdělávání založené na vztahu k místu. V angličtině place-based education. V České republice se v posledních letech uchytilo spíš jako regionální učení. To je vzdělávání, které vychází z toho místa, ve kterém leží škola, kterou žáci navštěvují. Takže žáci se neučí o řekách v České republice, ale učí se o řece, která protéká jejich městem. Žáci se učí o vědci, který žil v jejich městě nebo je nějaký s tím městem svázaný. Navštěvují hory, kopce v okolí školy. Neučí se o sobce etně, ale učí se o nejbližší sobce, která třeba i když
jako spící neaktivní jev okolí školy a podobně. Regionální učení má vlastně i na našem území svoji tradici, kterou můžeme vystupovat, je docela zajímavá. Já jsem takovou krásný příklad toho, jak regionální učení může podpořit vzdělávání, našla v ruské misijní škole na Aljašce, kterou navštěvují žáci z etnika Jupik především. A tahle ta škola byla v tom celostátním srovnání, které v Americe probíhá. Ono to je na Aljašce, ale víte, že Aljaška patří ke Spojeným státům, protože ji odkoupili od Ruska. Takže to je sice ruská misijní škola, ale patří to Spojeným státům americkým. A tahle ta škola byla na posledních místech řebříčku srovnání úspěšnosti žáků amerických škol. Asi před 25 lety tam přišel nový ředitel a noví učitelé a ti se rozhodli využít principy regionálního učení a začali ty děti, žáky té školy, brát do přírody a učit je tradiční inuitské dovednosti, takže na saních jezdili, na skútrech, zapřahali psí spřežení, rybařili, loví, vyrábí z kůže. A co neumí, tak vlastně jdou se zeptat pamětníků, dědečků a babiček, kteří tam v té komunitě žijí. Od té doby, co vlastně v lavicích seděli kratší dobu a spoustu času začali věnovat těmhle těm tradičním regionálním místním dovednostem, tak ta škola v tom mezinárodní, v těch srovnávacích testech začala stoupat a vystoupala až do závratných výšin. Takže vlastně najednou ti žáci se jakoby učí méně hodin, ale vlastně ta efektivita učení je vyšší. Já si to vysvětluji tím, že prostě tu školu navštěvují raději a že i třeba to okolí jejich rodiny mění svůj pohled na školu, že ta škola přestala být nepřítelem. Víte, že tady v těch oblastech byly 6leté děti násilím odebírány rodinám a dávány do internátních škol, takže škola neměla úplně dobrou pověst. A tohle, když se změnilo, tak vlastně se ta efektivita učení také zlepšila a změnila. Takže to je velmi důležité uvědomit si, že můžou být žáci propojeni se životem a zároveň dělat spoustu zajímavých aktivit a zároveň mít lepší studijní výsledky. Nemusíme se bát. Další didaktická zásada je didaktická zásada aktivity. Vychází z toho, co říká třeba Marie Montessori, pomoz mi, abych to dokázal sám. Pasivita ubíjí, pasivita je pro děti nepřirozená, nepříjemná a stresující. Aktivita jim pomáhá se realizovat, přináší potěšení z učení, odbourává úzkost. A ta aktivita může být na různých úrovních, samozřejmě fyzická aktivita jako pohyb, běh, skákání, šplh a podobně, ale ta aktivita může být i na úrovni třeba vyberu si, čemu se budeme dneska věnovat, vyberu si úkol, který budu dneska řešit, vyberu si svůj domácí úkol a tak dále. Didaktická zásada aktivity je velmi důležitá a je mnoho pedagogických výzkumů, které ukazují na to, že si žáci zapamatují řádově mnohem více informací, pokud měli možnost být při jejich příjmu aktivní. Příkladem může být takový tradiční sběr odpadků, který se u nás koná jako oslava Dne země na mnoha školách. Mně to vždycky jako je hodně líto, když se ptám studentů, jak jste slavili na střední škole Den země. Oni buď ho neslavili vůbec, anebo ho slavili tím, že dostali rukavice a pytle a šli sbírat do lesa odpadky. Pro většinu z nich ten sběr odpadků byl vlastně vynucená činnost, nebylo to vlastní rozhodnutí a necítili se moc dobře. Ale stejná činnost může být vlastně i projevem aktivity a může přinášet uspokojení, pokud se k ní ti žáci rozhodnou sami a přijdou na to, že to je potřeba.
A teď vlastně jde o to, jak to ten učitel postaví, jestli dá žákům tu možnost si přijít na to, že by bylo třeba fajn sbírat odpadky a pak jim pomůže to udělat, anebo jestli jim řekne, budeme sbírat odpadky a vy to prostě dělejte. Takovým hezkým příkladem, který jsem před pár lety slyšela od jedné pražské základní škole, bylo, že si žáci vybrali k řešení problém psích výkalů v parčíku před školou. A vlastně za pomoci paní učitelky řešili tuhle problematiku, dávali cedulky, sbírejte po svých psech, zašli na magistrát a požádali o to, aby se tam umístily koše na psí exkrementy a dělali celou řadu dalších osvětových akcí. A asi po 2 letech se jim povedlo ten stav trochu zlepšit. Nebo jedné základní škole u Jihlavy pan ředitel Jelínek vlastně podpořil žáky v jejich rozhodnutí sbírat žáby a další obojživelníky, kteří vlastně se dostali do ohrožení života při přechodu místní silnice. A společně s žáky řadu let sbírali vždycky v ranních hodinách, v těch jarních měsících, žáby a další obojživníky, které uvízly vlastně u těch zábran, které tam pro mě připravili, tím zachránili život velkému množství žáb a obojživé. Dalším příkladem, který dávám často, je gymnázium přírodní škola, ve kterém mají žáci poměrně velké možnosti a příležitosti být aktivní a jeden měsíc v roce červen věnují vlastně tématům, která si vyberou a na expedici je řeší a potom je prezentují ostatním. Další didaktickou zásadou je didaktická zásada individuálního přístupu, která říká, že máme respektovat individualitu, osobnost, osobitost a individuální vývoj každého dítěte nebo žáka. Tento požadavek vychází z pedagogické teorie pedocentrismu a nebo ze Skinnerova principu vlastního tempa. Není úplně jednoduché ho naplnit ve třídě, kde máme téměř 30 žáků, protože i v té třídě, kde jsou žáci stejného věku, vlastně může docházet k různým vývojovým a vlastně individuálním odlišnostem. Takže učitel stojí před nelehkým úkolem. Většina učitelů tenhle ten problém řeší tak, že připravuje si třeba těch úkolů více různé úrovně, takové ty jednodušší pro ty žáky, kteří v dané problematice jsou na začátku přes nějaký ten průměr a třeba pro velmi náročné úkoly pro žáky, kteří jsou už v té dané problematice pokročilí a optimálně, když si žáci můžou vlastně sami zvolit, kterou úroveň budou dnes řešit. Další didaktickou zásadou je didaktická zásada emocionální bezpečnosti. Víte, že základní podmínkou učení je to, jestli se dítě nebo žák cítí bezpečně. Pokud se bezpečně necítí, tak vlastně k učení nemůže docházet anebo k němu nedochází tak efektivně, jak by k němu docházet mohlo. A důležité je, co bychom si jako lektoři a učitelé měli zapamatovat, že bezpečně na programu a bezpečně po programu. Že by ten náš program neměl přivodit nějakou emocionální zátěž. S těmi staršími už můžeme s emocemi pracovat třeba samozřejmě jinak než s mladšími. A někdy takové rozkolísání a nějaká zátěž má třeba smysl, nějaké zamyslení se nad nějakým jako smutným příběhem, ale potom musíme myslet na to, abychom ty žáky zase dostali do té klidné emocionální roviny. Problematice vzdělávání k udržitelnosti jako často čelíme tomu, že někdo straší koncem světa, straší tím, že dojdou potraviny, představuje budoucnost jako beznadějnou a vlastně černou. A pro mnohé jedince je to vlastně zdrojem velkého traumatu a velkých emocionálních problémů.
psychologové už dneska hovoří o environmentální úzkosti nebo klimatické úzkosti, environmentálním žalu, které je vlastně postihuje čím dál tím větší množství dětí a vlastně řekla bych, že brání tě řešení těch environmentálních problémů. Je potřeba s tím pracovat a vlastně dávat třeba těm žákům možnost něco třeba byť malého aktivně udělat a možnost podílet se na udržení nebo zlepšení světa. Protože když vlastně ta didaktická zásada emocionální bezpečnosti nebude dodržena, tak jednak tady nastupuje úzkost, smutek a strach, ale potom v druhé linii nastupuje popření nebo útěk, nebo třeba v třetí linii protest, hledání viníka, agrese, anebo zoufalost a rezignace. A vlastně to jsou věci, které ne vždy pomáhají tomu optimálnímu řešení a optimálnímu chování. Důležité je taky, abychom si jako lektoři uvědomili, že strašení koncem světa tady bylo vždycky. První je datováno již skoro 3000 let před Kristem v nějakém asyrském poselství. Další bylo objeveno v roce 1000, další třeba známe v 16. století od Nostradama, 19. století od matky Shiptonové, další konec světa byl plánován na rok 2006 Glennem Beckem, potom 2008 v souvislosti s použitím urychlovače částic CERN podle majského kalendáře 2012. A další konec světa má nastat v roce 2026, tak uvidíme, jak to dopadne. Mnozí lidé si potom logicky dávají i tu klimatickou problematiku do souvislosti tady s těmi nenaplněnými proroctvími a jako ignorují anebo ji neberou tak vážně, jak by ji brát měli. A samozřejmě taky záleží na tom, jak která daná fakta kdo interpretuje. Já mám takovou vzpomínku na své dětství, které jsem prožívala v lese v Rajském údolí, ve stejném údolí jako Emilie Strejčková. A jaký jsem měla smutek, když jeden ten můj oblíbený les lesníci vykáceli. Byla to krásná stráň, já jsem tam chodila na houby a pamatuju si, že jsem jednou přijela na chatu a ta stráň byla vykácená, byly tam pařezy, větve, prostě, které se potom pálily a jsem tam tak seděla, byla jsem strašně nešťastná. Za dalších asi 15 let ten les se tam obnovil a vyrostl znova. Ale v tu chvíli, kdy jsem tam seděla na pařeze na pasece, mě vůbec nenapadlo uvažovat v těch vyšších souvislostech dalšího časového úseku a myslela jsem si, že je vše nenávratně ztraceno. Děti prostě vnímají čas jiným způsobem než dospělí a něco, co se třeba v cyklech opakuje a vlastně jako vlastně nedojde, není to taková jako tragédie, taková katastrofa, tak vlastně vnímají jako absolutní konec a katastrofu, protože nemají tu životní zkušenost a to je něco, s čím by učitelé také měli pracovat a pomoci dětem se vyrovnat s nějakými emocionálními ztrátami. A podobně si pamatuju v 80. letech, kdy jsme byli nešťastní z toho, jak zemřel les na Krušných horách, kdy vlastně vlivem tedy kyselých dešťů a prostě mnoha dalších asi zřejmě schod okolností došlo k vymírání lesů v Krušných horách a dnes se tyto lesy krásně zelenají a bude se na tomto území zakládat velmi rozsáhlá chráněná krajinná oblast. Takže to, co jsme tehdy vnímali jako katastrofu, a já se přiznám, tehdy mi bylo asi 20 a já jsem to vnímala jako, že opravdu konec toho lesa, konec toho území a měla jsem pocit, že už tam nikdy les nebude, ale vlastně se to nestalo, nenaplnilo. Takže pojďme se zamyslet, jak pomoci dětem se vyrovnat s klimatickým žalem a tak, aby prostě byli připraveni jednat a nedošlo k těm negativním
dopadům a které by poškozovaly jejich psychické zdraví anebo které by bránily jejich dalšímu zodpovědnému chování. Další didaktickou zásadou je didaktická zásada sociální bezpečnosti. Ta velmi úzce souvisí s didaktickou zásadou emocionální bezpečnosti, ale zaměřuje se na to, že v té třídě je tedy třídní kolektiv, který nějak funguje, má nějakou dynamiku, hrozí v něm nějaké psychopatogenní jevy, jako je třeba šikana nebo nadměrná konkurence a může přinést pozitivní jevy, jako je přátelství, podpora, spolupráce, pokud je ten kolektiv dobře řízen a dobře veden. Důležité je, aby učitel si uvědomoval, že to prostředí závisí hodně na něm a aby se snažil podporovat aktivity a své pedagogické přístupy vybíral tak, aby podporovali spolupráci a snižovali konkurenci nebo dokonce šikanu. Pro učitele je jistě těžké, když v té třídě jsou žáci různého typu, různého chování, různého pohlaví, různých dovedností, mít rád všechny stejně, ale měl by se o to snažit. A každý žák by pro něj měl být ten nejlepší. A každý žák by měl mít právo být sám sebou, tím, kým je. Neměli bychom se snažit žáky vlastně formovat do nějaké takové univerzální podoby, optimální žák se samými jedničkami a podobně. Nezdravé porovnávání může poškodit děti emocionálně, někdy dokonce i fyzicky, pokud třeba je to v tělocviku a snažíme se, aby všichni běhali. Já jsem si dlouhou dobu své pedagogické kariéry myslela, že to porovnávání poškozuje ty, který v tom porovnávání jako dopadnou hůř. Hodně dlouho mi trvalo, než mi došlo, že to porovnávání může poškodit i žáky, který vlastně dopadnou líp, který jsou vlastně ty chytří, ti nejlepší. Hodně mi k tomu pomohla knížka Modré oči dítě, od kterého se čeká, že je nejlepší a bude nejlepší a bývá nejlepší, je pod velmi silným tlakem a v okamžiku, kdy se mu něco nepovede a vlastně není nejlepší, tak samo sebe začne považovat za neschopného a začne vlastně se nezdravě kritizovat a hodnotit. Prostě stavět výchovu a výuku na tom, kdo je lepší a kdo ne, je nezdravé pro všechny. Didaktická zásada trvalosti hovoří o tom, co se v mládí naučíš, ve stáří, jako když najdeš. Poukazuje na to, že to, co naučíme malé děti, tak si osvojí a přinesou do dospělého života, nebo že s tím potom vlastně pracují v dospělém životě. No, to může být trošku složitější, že můžou třeba schválně dělat opak, ale spousta těch návyků a vzorců chování a jazykových vzorců, které si dítě osvojí v předškolním věku nebo na prvním stupni, si odnáší na celý život. Možná si byste si vzpomněli na nějakou takovou věc, co jste slyšeli ve školce, s kterou vlastně operujete dodnes. Jak to udělat, aby si ti žáci poznatky odnášeli, aby byly trvalé? K tomu existuje celá řada různých návodů a připomínek a většinou to souvisí s něčím, čemu se říká engram, paměťová stopa. Ta paměťová stopa může být buď potvrzena nějakým jako častým opakováním, ale může být posílená třeba emocionálním prožitkem spojením s nějakými třeba pozitivními emocemi anebo podpořeným třeba nějakou vůní nebo něčím podobným. Šikovný pedagog může s tímto pracovat a pomáhat to, aby si ti žáci do paměti ukládali trvalé ty vybrané základní poznatky. Didaktická zásada soustavnosti a opakování vlastně také úzce souvisí s tou předchozí didaktickou zásadou trvalosti. Vychází z modelu SR metody programovaného učení, tedy, že máme nějaký stimul a na něj přichází nějaká reakce.
Možná nám ji přiblíží rčení opakování Matka moudrosti. A my víme, že to opakování by mělo přicházet v nějakých vhodně zvolených intervalech. Když to opakování přichází moc často a ve velké frekvenci, tak může být až demotivující, protože vlastně začne ty žáky nudit. A pokud to opakování nepřijde vůbec, tak hrozí, že si žáci ten poznatek nebo nezapamatují, nebo tu dovednost neosvojí. Takže najít tu frekvenci optimální pro opakování je velmi důležité. Ve školách máme něco, čemu říkáme spirální kurikulum. To znamená, že ty jednotlivé dovednosti, jednotlivá témata se opakují a měly by se opakovat v jako nějaké hlubší a rozšířené podobě. Spirální kurikulum vlastně zavedl pedagogický psycholog Jerome Brunner a do naší pedagogiky jsme ho importovali již za pokusnictví v první republice a doteď s ní vlastně pracujeme. Je třeba ovšem říci, že někteří pedagogové, jako třeba Rousseau nebo Dewey, nepřiznávají význam opakování a říkají, že to opakování může pouze demotivovat, ale jiní zase je za to kritizují jako Pestaluči. Takže tahle ta didaktická zásada soustavnosti opakování je takovou zásadou, na které se pedagogové a pedagogičtí odborníci vlastně neshodnou. A to dává prostor, abyste o ní přemýšleli a jako zamysleli se nad tím, co vlastně chcete, jaká témata chcete opakovat. Didaktická zásada bezprostřední zpětné vazby možná nám může pomoci pochopit didaktickou zásadu opakování. Zpětná vazba by měla být poskytnuta bezprostředně. Toto zase vychází ze Skinnerových principů programovaného učení. A je dokázáno, že pokud je poskytnuta zpětná vazba okamžitě, to znamená do několika sekund nebo minut, tak chybovost plnění úkolů podobného typu v dalších blocích klesá. Zpětná vazba je tak silným podnětem, že různé edukativní programy, které vlastně poskytují zpětnou vazbu, třeba formou nějaké jásavé melodie nebo výkřiku super, tak jsou považovány dokonce za hry a lidé i dospělí a také žáci se k ním prostě opakovaně vrací a hrají je a učí se vlastně třeba slovíčka nebo jakékoliv další věci s velkou chutí. Vzdělávání k udržitelnosti nemá zatím příliš mnoho her podobného typu, které by tu zpětnou vazbu poskytovaly okamžitě a vlastně je to úplně opačně, protože my dneska něco uděláme, třeba se rozhodne rodina, že nepoletí na dovolenou letadlem a tu zpětnou vazbu vlastně asi nedostane, anebo ji nedostane nikdy. A to je zase takový kámen úrazu vzdělávání k udržitelnosti a klimatické výchově, který vlastně brzdí a na který musíme myslet, s kterým musíme pracovat. Pokud my prostě vedeme žáky nebo třeba dospělé lidi k nějakému chování a oni prostě opakovaně nevidí žádný výsledek toho svého chování, tak je to proti učení a je to hodně demotivující. Jak to udělat, abychom nějaký ten výsledek viděli? To už je otázka asi pro vás. Před časem jsem viděla film o tropickém pralese, teď si přesně nevybavuju jeho název, ale podstata byla v tom, že v nějaké zahraniční škole děti vybírali peníze na záchranu tropického deštného pralesa. Peníze vybrali, dostali nějaký certifikát o tom, že prostě podpořili kus pralesa, ale pak už nikdy se o tom pralese nic nedozvěděli. A jeden z tehdejších žáků, už jako mladý muž, se rozhodl, že ten prales se pokusí najít a udělal takový jakoby si nějak projekt a odjel do Brazílie a začal hledat ten
kus toho pralesa, který tehdy se spolužáky zachránili. A bylo, mně se na tom filmu právě moc líbilo to, že vlastně se snažil najít tu zpětnou vazbu, to, že jako nějak to mělo smysl. Trošku se to tam zamotalo, ale nakonec objevil člověka, který podobným způsobem vykupoval deštný prales od majitelů plantáží a nechal ho vlastně přirozenému vývoji a dalo by se říct, že ho zachránil. Úvahy na touto didaktickou zásadu nás vedou k tomu, jak pomoci prožít tu bezprostřední nebo aspoň nějakou zpětnou vazbu účastníků našich programů. Zkuste do svých programů něco podobného začlenit. Přinese to pozitivní výsledky. Další didaktickou zásadu je didaktická zásada komplexního rozvoje osobnosti žáka. Tahle ta didaktická zásada říká, že je důležité myslet nejenom na to naše téma, ale i na komplexní rozvoj osobnosti žáka. Do toho komplexního rozvoje patří mnoho věcí a já když vysvětluji svým studentům tuto didaktickou zásadu, tak ráda vycházím z teorie rozmanitých inteligencí psychologa Howarda Gardnera, který popsal tedy 8 dílčích inteligencí. A to je matematicko-logická, jazykově-lingvistická, pohybová, prostorová, hudební, výtvarná, emocionální a přírodovědná. A já říkám, že v každém programu by měly být prvky, které vlastně podporují rozvoj jedné všech těchto, nebo každé zvlášť a dohromady všech těchto inteligencí tak, aby se to dítě rozvíjelo komplexně a to minimálně po dobu tedy základní školní docházky. Protože co by nám bylo platné dítě, které by umělo třeba perfektně porozumět problematice udržitelného rozvoje, kdyby neumělo třeba to slovně formulovat, nebo kdyby neumělo pracovat s daty, čísly, grafy a tabulkami a prostě interpretovalo třeba výsledky výzkumu s chybami. Další a poslední didaktickou zásadou je didaktická zásada fyzické bezpečnosti a hygieny. To je samozřejmě jako velmi důležitá, ale na poslední místo jsem jí dala, protože některá didaktická zásada na posledním místě být musela, ale vlastně na ní všechno stojí. Prostě těžko učit, pokud to dítě není bezpečí fyzicky a mohlo by třeba dojít k jeho zranění nebo k závažnému onemocnění v prostorách školy. Fyzická bezpečnost je samozřejmě důležitá a u nás v České republice se snad zatím nemusíme bát nějakého bombardování a náletu a zatím se nám snad vyhýbají i nějaké ty otřesné útoky ve školách, ale to neznamená, že bychom na takové situace neměli být připraveni s předstihem. Učitelé by měli být proškolováni a školy by měly mít bezpečná opatření pro ochranu žáků v těchto nestandardních situacích. Také se to týká hygieny, jako je dodržování základních hygienických pravidel, to asi není potřeba říkat, ale kolikrát se zapomíná třeba na to, že tam patří i prevence obezity. V mnoho školách pořád ještě jsou automaty na sladké nápoje nebo prostě různé sladké tyčinky a víte, že velkým problémem českých žáků je stále vzrůstající obezita, nedostatek pohybu, takže tady do toho té didaktické zásady bezpečnosti patří i zajištění těch optimálních stravovacích podmínek a zároveň i stravovacích návyků a to zase souvisí s udržitelnou spotřebou, pokud my naučíme ty žáky se stravovat zdravě a udržitelně ve školních jídelnách, tak je velká šance, že podobný stravovací styl si přenesou potom do svých domácností a budou vlastně přispívat tímto způsobem k ochraně planety.
Nyní bych ráda ukázala několik způsobů, jak je možné s didaktickými zásadami pracovat. Ve svých hodinách se studenty si didaktické zásady rozstříháme, vlastně skutečně si uděláme jednotlivé jako puzzle dílky. Potom si můžeme vzít svoji vlastní přípravu na hodinu, anebo třeba přípravu, kterou jsme převzali například z portálu RVP. A vlastně ty pazlíky, ty didaktické zásady si přikládáme k tomu textu, kdy nám prostě ten postup koresponduje s tím, že ta didaktická zásada je naplněna. No a pokud nám nějaké didaktické zásady zbydou v ruce, pokud tam naplněny nejsou, tak se můžeme zamyslet, jak bychom tu lekci upravili tak, aby byly didaktické zásady naplněny všechny. A samozřejmě něco jiného je ten psaný text a něco jiného je ta realita. To, co se odehraje v té třídě, tak prostě by třeba naplnilo i ty didaktické zásady, které nám v ruce zůstaly. No, ale vlastně tu realitu není tak snadné potom kontrolovat leda z nějakých videozáznamů, což samozřejmě zase se dá udělat pomocí těch kartiček puzzle s didaktickými zásadami, ale kdo má pořádku přípravu, tak má většinou v pořádku potom i tu realizaci. Takže kontrolujeme průběh hodin a hlavně kontrolujeme svoje vlastní přípravy na ně. Ta kontrola se zjednodušila, zefektivnila, je to prostě velmi rychle svižný proces a velmi rychle si uvědomíme, co nám chybí, co je potřeba doplnit. Děkuji vám za pozornost, že jste moji video přednášku doposlouchali až sem a držím vám v klimatickém a vzdělávání k udržitelnosti palce.